Takže co se chystáš dělat o prázdninách? Tak o prázdninách pojedu s mojí kamarádkou do Ostravy a doufám, že se tam úžasně užijeme. Co se chystáš dělat o prázdninách? V sobotu pojedu k sestře do Jihlavy a jinak asi nic. Budu lítat venku někde a budu doma. Co se chystáš dělat o prázdninách? O prázdninách se chystám, že v sobotu jedu na turnaj do Rakouska a v týdnu mám další 3 zápasy. Co se chystáš dělat o prázdninách? Budu doma. Co budeš dělat o jarních prázdninách? No, tak dneska budu na oslavu kamaráda, zítra taky a jinak celý týden se budu flákat s kámošema. Co budeš dělat o jarních prázdninách? Asi budu doma. Co máš přichystáno na jarní prázdniny? No tak určitě, jak říkám, budu doma pracovat. Možná taky pojedu na nějaký tábor. Se chystá, no. A budu doma a budu pracovat, no. Tak říkám, normálka. Co budeš dělat o prázdninách? No, tak já nevím přesně, ale doufám, že se je užiju. Ty? Já budu s holkama ven a potom budu doma.